Čau, ahoj, já tě vítám u nové informačky, u videa, kde se dozvíš všechny novinky na tomhle kanále. Dneska to není speciální jenom mojím pozadím, ale tahle informačka je z té video, které jsem kdy sestříhal a publikoval a vy jste se na něj následně podívali. Jelikož už jsme na stovce, tak vám opět hrozně moc poděkuju, protože bez vás bych tu určitě nebyl. A už teď můžeš sdílet tuhle informačku na svých instastorkách. Každopádně dneska si probereme Bunkr, probereme si Brawl Stars a probereme si DVD Gear video. Začal bych Bunkrem. U Bunkru, jak už jste slyšeli v minulé sérii, se blížíme ke konci. A chci, abyste mi dolů do komentářů napsali, jestli mám vydat něco jako informačku společně s Bunkr Tourem, a nebo ten Bunkr Tour mám vydat jako samostatný video. S tím se můžete vyjádřit dole v komentářích, je to na vás. Pokud se nerozhodnete vy v komentářích, tak to vydám jako dvě videa. Druhý bod tu je Brawl Stars. Brawl Stars. Tam budeme kupovat hodně skinů. Kdo neviděl Brawl Talk, mají vyjít Lunar skiny s poslední šancí, takže tyhle skiny nepromeškám. Takže se můžeš kouknout opět na Brawl Stars s webkou, kde budeme něco kupovat. Jinak velký opening vyjde někdy, až se sejdem s Eržou a natočíme to spolu, takže tak v únoru, v březnu by to mohlo vyjít. Bude to opening z 1,5 sezóny plus minus. A třetí bod tu máme Gear video. Gear video nevyjde v únoru, jak jsem zamýšlel, ale vyjde až v březnu, jelikož mám přetočený videa, takže není kam spěchat. Všechno, co jsem vám chtěl říct, už jsem řekl. Každopádně v minulý informace, která ti právě teď vyskočila na obrazovce, víš, že jsem se vás ptal, co jsem měl za pozadí. Erža správně uhodl, že je to screen, takže potlesk. A ohodnote moje pozadí společně s mojí otázkou dole v komentářích. Díky. A tohle je do téhle informačky všechno. Nakonec vám ještě řeknu, že pořád probíhá moje challenge s Rinnerakem. Vidíte ji vedle mě, snažím se Rinneraka dohnat v počtu odběratel. Takže určitě hoď ten odběr společně se zvonečkem a ty neuteče žádný nový video. A k tomu hoď like a sdílej tuhle informačku na svých instastorkách, ať pomůžeš k růstu naší komunity. Každopádně tohle je všechno do téhle informačky, stay soon. A ahoj u 200. videa. Čus.